Pojď se mnou zpracovat fazole přímo z pole rovnou do mrazáku. Fazole nesnesou mráz a tak po dnešní noci vypadají takto. Tohle jsou hlízkové bakterie na kořenech a tady už vidíš, jak vypadají zblízka. Vážou vzdušný dusík a pomáhají vyživovat rostlinu. V půdě se snažím zanechávat maximální množství kořenů a proto rostlinu takhle vykroutím. Rodička. Nastává ta pro mě nudnější a zdlouhavější část celého procesu a to je čištění a odstraňování takových těch maličkých konců fazolek. A tak si aspoň pískám. A jdeme na blanšírování. Voda vařící a minutu nechat spařit. Potom hnedka vyndat a schladit v ledové vodě. Voilà. Na dosáčku zvážit a zapakovat. Bum. To bychom měli. Teď ještě nálepku a šup s tím do mrazáku. Zatím ahoj a nezapomeň mě sledovat pro víc zeleniny.